Nemrzí vás, že nejste žena? Svým způsobem ano, ale když si zase uvědomím, že ženských političek je poměrně málo. Já obdivoval Margaret Thatcherovou, Angelu Merkelovou, ale také Alžbětu Krvavou. Bože, to byly krásné doby. Představte si, že vy byste měl přídomek Moravec Krvavý. Jak by se vám asi moderovaly televizní diskuze?